porodnici v Rakovníku už pracuji hodně dlouho. Já jsem tu nastoupila v roce 2004. To jsme tu ještě provozovali takovéto klasické porodnictví a od roku 2015 jsme se začali vlastně zabývat hlavně tou ženou, individuálním přístupem. Vlastně snažili jsme se zjistit, co si ty ženy přejí, co je při tom porodu pro ně důležité, aby pro ně tento zážitek nebyl traumatický, ale aby si vlastně odnesli alespoň trošku příjemný zážitek. A to se nám, myslím, postupem času podařilo. Máme spoustu maminek z Rakovníka, ale skoro 60% žen, které za námi jezdí, jsou z okolí, a to velká část z Prahy, z Plzně a z okolních okresů. Vybírají si nás kvůli individuálnímu přístupu, kvůli tomu, že tady mají soukromí, který respektujeme, můžou tady být s partnerem nebo s doprovodem. Máme tady teď už, si troufám říct, i krásný prostředí. Naše porodní asistentky jsou v tom úplně skvělý. Zajišťují jak předporodní péči, tak potom poporodní péči i služby jako soukromého doprovodu k porodu. Stejně tak si můžou maminky u nás vybrat i soukromého lékaře, respektive lékaře, kterého si vyberou, který doprovodí k porodu. A jsme i hrdí na to, že máme nově zrekonstruované prostory, máme dvoulůžkové pokoje, všechny jdou využít jako na standardní pokoj. To znamená, že maminka je tam sama nebo se svým doprovodem, mají tam u sebe miminko, stejně tak po císařském řezu mohou jít rovnou na pokoj, kde jsou s partnerem a miminkem, nedochází tam k žádné separaci a ty pokoje jim po plánovaném císařském řezu garantujeme. To znamená, mají je přislíbené a rezervované. Takže vzdělávání je důležité nejenom pro porodní asistentky, ale i pro porodnici. Samozřejmě já sama se vzdělávám, jezdím na různé semináře a školení. Jedním z nich bylo například školení ve Spinning Babies, což je velmi důležité pro práci s ženou během porodu. A nebo mám také kurz laktačního poradenství, který můžou využívat jak tady v porodnici, tak potom i v poporodním období v péči o miminko a maminku. Tak vzdělávání v porodnictví je určitě hrozně důležitý a já jsem moc ráda, že nám vedení porodnice i nemocnice jako takové umožňuje navštěvovat různé kurzy i stáže. Já sama jsem s kolegyní loni byla v Berlíně na stáži, která byla zaměřená na jemný císařský řez, který jsme zavedli do naší nabídky. Zároveň naše porodní asistentky jezdí na mnoho a mnoho kurzů, které jsou zaměřené na vedení spontánního porodu. A stejně tak naši mladí lékaři navštěvují kurzy, které jim pomáhají v rámci jejich praxe a předatestační přípravy. Poranění hráze při porodu, kdy dojde opravdu k velkému poranění 3. stupně, kdy je poraněn i konečník, tak u nás v rakovnické porodnici k tomu dochází tak v 1 až 1,5%, naštěstí. Jinak, co se týče epiziotomií, tak těch máme 10% a ostatních větších poranění máme asi 13% a jinak u nás ženy mají malá kosmetická poranění, asi v 87% a vlastně asi 25% žen nemá vůbec žádná poranění. Trendy v porodnictví sledujeme s nadšením. V poslední době třeba jsme začali s porody koncem pánevním na všech 4, což je moje velmi oblíbená poloha a máme s tím velmi dobrou zkušenost. Nebo taky oblíbené porody do vody, do vany, proto jsme tady velmi dobře vybavení, podporujeme to, máme jich za sebou už spousty. Porody do vody tady v Rakovníku probíhají už několik let a jsou oblíbené u maminek, zejména třeba v zimě nebo na podzim. Veškerá péče, kterou na oddělení máme, musí splnit naše nadstandardní očekávání. Proto máme v našem portfoliu zařazenou přírodní kosmetiku od značky Weleda, což je certifikovaná přírodní kosmetika pro maminky i miminka už od narození.